češtiny. Já to dělám. Hele, zkušivo. Já se bojím sebe. Zkuš. To má, to má vásno. Zkuš, dej ruku Ivo. Má, to má. Já nedělám. A já? Já nedělám plošku. Já mám. Zkušivo. Ježišmarja. Drž tam tu ruku, díl. Já to nevím, já to vím. Drž ale díl. Se tady opravdu, já se bojím. Drž ruku, díl. Mě to stáhne do portálu. A nestáhne. Já se bojím. Dělej, dej tam ruku. Dej. Ne. Vidíš? Zkuš, tak dej. Nemůže, ne, drž tu ruku tam. Nemůžu ji tam dávat. Ne. Tak to je. Hele, a já nic? A ty? Jde, ještě to dej. Iva, ať zkusí. Dej tu ruku tvojí. Ne. Ivo, zkuš ty ruku. Miro, dej tu ruku. Ne? Ivo? A já, počkej, aby se tady... A teď nic. Ne. Tak mod... Ježišmarja. A vydrž tam. Ne. Vydrž. Ne. Ivo, vydrž ruku. Co se děje? Já nevím. Já mám nějaké vibrace? Asi. Zkuš tu ruku ještě. Zkuš tu ruku. Dej tu ruku tam delší dobu. Chcete mě? Červeně. Já zvoju. Červeně. Oni mě chtějí. A kam je? Ježišmarja, kam je chcete? A proč? Nechte toho. Už je, a proč? Počkej, se tam je uníst tak červeně? Ne, oni mě chtějí uníst, no tak to ne, já nikam nejdu. Tak dělej, ještě. Dej tu ruku. Počkej. Ale to je sílo. Ale co tě ty třeba vypěkná? Ne, fialovo. Ne. Dobře, počkej, já potřebuji vědět. No, to je síla, ty. Jo, dobře. A což zeleně? Jak jsi udělala? Zeleně, ono zeleně, ne? No, že to není normální? Říkám zeleně? Zeleně! Ty. Tak. Tak a teď tohle teda. A teď růžově. Růžově. To nejde, ne? Fialově, tak to je ona. A teď modře. Ne, tak co vám mělo? Teď, jaká barva ještě existuje v životě? Hnědě, to se nebude. Hnědo, no. Hnědo. Jo. A teď, počkej, tak já jsem na svém médium, pravdu. Počkej, teď... Fialovou. Teď blikněte čtyřikrát modrou. Fakt čtyřikrát? No, tak ty že? Jo, to je teda síla. Já jdu pryč. Přeložím ruku. Teď blikněte čtyřikrát zelenou. Teď blikněte čtyřikrát růžovou. Červenou. Čtyřikrát červenou, prosím. Tak. Mám to nahraný. Bůh. Nevíš, já to nefilmovala. Teď, já jsem, můžu levitovat, jestli mám tu schopnost levitovat, jak to mám udělat? Řekněte třikrát zeleně, jestli mám tu schopnost. Mám se učit. Jedno, nemám na to sílu, tak třikrát zeleně. Nemám na to sílu, že to vím. Ale třikrát to tohle bylo jednou. Ne, to bylo jednou, právě nemám na to sílu. Takže možná máš... Já můžu se teleportovat, tak možná třikrát. Jestli to dokážu se teleportovat, to nebude. Třikrát, můžu. No, tak ne. Jo. Brdě, já mám v těch rukách asi nějakou moc. No to jo. To chytě. No jo. Síla, ty. Právě, já mám fakt moc v rukách. A teď. Ale nemůžu hýbat sem světlo mělk, ale říkám, můžu lečit lidi, trošku, ale můžu lečit lidi, tak no? Červeně, můžu lečit lidi, tak červeně třikrát. Jestli já můžu lečit lidi.
Jednou, nemůžu moc. A tak to neznamená, ne? Asi. Co trochu? Asi možná, nebo možná. Budeš moc třeba v budoucnu. Můžu léčit lidi v budoucnu a třikrát červeně. Jestli pít žlutoři. Zeleně. A červená tam byla. Musím se víc vyvíjet jako médium, třikrát červeně. Tak to se víc. Tak, takže se musím víc vyvíjet. Musím na těm. No, že to je šílen. Takže víme, musím se na těm vyvíjet, dostáváme prostě to jedně. Co si mě nedá, nebo z éteru, co se zjistí. Jenom to taky šáhnou, ty je médium. To se rozmýšlí. Nic, to se nerozmýšlí. Dva. To je fakt silo. Jo, tak třikrát, červeně. Dobře. Hele, mají, třikrát, zase to blichlo. Třikrát no? Děla jste. No? Na městě jste pojáděni, síly světla, tak čtyřikrát červeně. Ten dívej. Dlouho červeně. Ten dívej. Červeně dlouho, tak se to pojáděni, ty brdě. Jo. Červeně dlouho. Je to Ashtar Sharon, tak červeně. Dvakrát červeně se Ashtar Sharon. Dvakrát, je to Ashtar Sharon. Jo, je to Ashtar Sharon. Co je? Ruka tě bolí. Počkej, tak ještě kdo jsou tam u vás nějaký duchové, třeba... jak tady se zvá nějaký ten duch? Aspecký duch? Ulry. Tak modře třikrát. Ulry. Dvakrát, takže je tady, jsou tady dva portály, aspoň tak zeleně třikrát. Jsou tady tři portály. Zeleně, já říkám zeleně, tak zeleně. Nevěřete? No, já nejsem žádný jako nějaká... Vše to je šílený. Přes magie, ne, ale... Tak si seš... Nemozemšel. Jsem skála na půl, takže čtyřikrát červeně. Počkej, čtyřikrát červeně, jestli jsem na půl mimozemský. Tak jako na půl. Počkej, jsem mimozemská, trošku na půl, mám jiný DNA, mám 12 vláken DNA, než obyčejný člověk, tak čtyřikrát červeně. Tak fakt, ale od jedna kecám. 12 zemí. To je síla. Jak já chci, ukázal to čtyřikrát. Ahoj. Tady má dioceny. A bude s náma komunikovat dneska, tak pro může. Pro se hodně čas... Počkejte, to vyplo? Tak, je to vyplo úplně. Tak, nechcete? Chcete komunikovat s námi? Jo, chcete. Jo, znamení, že budete, teď na tebe odpovědět. Jo, teď děkujem. Já jsem... Dobře. Já se ještě budete pustat, prosím, dobře. Můžete se zeptat konkrétně, dneska, nebo zítra? Dneska, dneska. Dneska, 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 dneska. Tak se ty a jindy? A jindy budete tady ještě? No tak jo. Tak zkuste ještě něco říct. Zkuste něco. Už jsme na odchodu. Čekněte, co? Řekněte něco, prosím, jsme tady. Zkušte něco. Řekněte něco, prosím. Prosím. Trubičky, děkujeme. Děkuji za to. Tak ahoj. Řekněte něco, se snažíme.
A děkujeme za trubičky. Já si něco, prosím. Já vím, že můžete mluvit. Ale bude mluvit. Zkuste promluvit a už jsme na odchodu, tak ahoj. Bude mluvit. Prosím, mám to připravený, nemusím to nahrávat, ale... Řekněte něco, prosím, už jdeme domů. Tak ahoj. Prosím. A děkujeme si za všechno. Prosím, řekněte něco. Ahoj. Co to? Divný. Teď nic. Tak si mějte. Ahoj. Ještě počkat vteřinu. Mě se snaží. Už jsme na odchodu. Jsme tady, prosím, řekněte něco, my si to přejeme. Jo. Přejeme si to, bude to. Bude to, bude to, bude to, bude to, bude to. Nebude asi. Bude to. Bude to, ještě budou tady, ale opravdu. Tak děkujeme za trubečky. Ahoj. Děkujeme za... Počkej. Ještě jednou, ono se to divně dunilo. Zkuš ještě jednou to zopakovat. Nebylo rozumět. Něco. Plasma. Ještě prosím, ještě jednou. Ono to jako duní. Že mu nejde komunikovat plasma slunce. Vidíš? A půjde to příště? Ahoj. A děkujeme za trubičky. Ještě jednou. Do třetice, prosím, já vždycky to samozřejmě, že to Iva nejde. Do třetice, Iva to filmuje teď. Už končíme. Jo. Já vím, že se sluncem jsou problémy. Tak děkuji. Čas je špatný. Čas je prostor? My přijdeme příště. Ahoj a děkujeme. Ahoj. Já rozumím. Čas je prostor. Ahoj. Byl nám čas. Já vím, čas je prostor, že jste... Papa. Počkej, divný. Že to bude mluvit. Počkej, počkej, teď to tady prskla někde. Brdě, počkej, nebo se mluvíš. Počkej, hele. Já nevím, ale jako fakt... Ale mluvilo to. A děkujeme za to. Já se bojím tam sám. O ne, nebojte. No sám, ale s váma ne. Ale když jsem si sám, tak... Nepříjemný, jo. Hele, my jsme si na to zvykli, jo. Já to nerozuměla na tomu hlasu. No, tak kdy mě to uhlo, ale to mě uhlo. Jako důmělo. Protože ty tomu nejde. Něco, že mu to nejde. No? Nejde. Kaplaž bylo slunce, ne? Já nevím. Ono bylo hlubě rozumět.
světě, tak přišlo, že nemohli. A vidíte, že to má východ. Už nesno. Nevím. Počkej, my tady počkáme ještě na té prskavky. Jo, prskavky. Počkej, my tady ještě počkáme. Co? Neděje se něco? Ne, prozmaslíce, vidíš, slozíme. Uj. Přes portál. Ne, nebudu mluvit. To je sadivo větší. Ticho? Ticho. Slyšíš? Sadivní. Ticho. Co to je? Fakt, normálně slyšíte to? Pš, vrčí něco. Brdě. A už je to zavřeli. No to je elektrika nějaká. Pšt. Tak. Šel se vypadat. Jsme tady, já i Ivana. Tak zkušte udělat prskavku pro nás. Ne, to jste neviděl, to máš mluvit. No, tak třeba může být ještě. A to je sere, teď je to děto. No, ježiš. Ahoj. Ahoj, děcko. Mám vás ráno, a to je pravda. Prskavka nic? Ještě jednou, ono se to lidi... Poslouchá,